Zdravím všechny u nového videa. Ať už chcete vymazat složku Windows, nainstalovat na váš počítač nějaké viry, anebo třeba jenom vyzkoušet, jestli nějaký program bezpečný, anebo ne, potřebujete virtuální počítač. Dost lidí však neví, jak virtuální počítač zprovoznit. A proto se v tomto tutoriálu podíváme na to, jak nainstalovat virtuální počítač. Normálně takto do úvodu ještě řeknu několik vět, ale teď už ani nevím, co bych měl k tomuto videu vysvětlovat. Snad jenom to, že v tomto tutoriálu budeme používat program VirtualBox. Samozřejmě ještě je zde třeba program VMware, ale VirtualBox je asi nejlepší pro takové ty začátečníky, kteří pouze chcou nějaký virtuální počítač zprovoznit. Takže pojďme na to. Jako první si musíme nainstalovat samotný VirtualBox. Tohle je asi nejjednodušší část celé instalace virtuálního počítače. Prostě jenom otevřeme Google a zde do vyhledávacího pole napíšeme VirtualBox. Tady klikneme na úplně první odkaz www.virtualbox.org. Tady tuto stránku budete mít i v popisku videa. Jakmile se nám tato stránka načte, tak tady vidíte jedno obrovské tlačítko Stáhnout VirtualBox 6.1. Tady vyberete váš operační systém, většina lidí, co se dívá na počítači nebo videa, používají Windows, takže ti tady kliknou Windows Hosts. A pro ty, kteří se dívají na telefonu, tak pro telefon VirtualBox nefunguje. Instalační program VirtualBoxu je poměrně velký, jak vidíte, má 103 MB. Je to proto, protože abyste se dokázali s vaším virtuálním počítačem připojit k internetu, tak VirtualBox musí mírně poupravit nastavení vaší sítě. Kvůli tomu se však musí na tuto chvilku odpojit od internetu a proto si nedokáže z internetu stáhnout žádné soubory. Uvnitř této exe aplikace tedy musí být obsažené úplně všechno, co VirtualBox potřebuje. Sice vás musím varovat, dávejte si pozor na velké exe soubory, ale tady tento soubor je naprosto bezpečný. Jen tak pro zajímavost, instalační soubor VMware Player má 550 MB, takže VirtualBox je proti tomu ještě poměrně malý program. Teďka už tady jenom počkáme, než se nám VirtualBox dostahuje. Nyní už se nám VirtualBox stáhnul, takže zde si dáme zobrazit ve složce. A tady vidíte samotný instalační program. Nyní tady tento instalační program spustíme. Jak vidíte, tak je to od ověřeného vydavatele, ale zde musíte zadat oprávnění správce, jinak to nebude fungovat. Tady už se vlastně jenom proklikáme tady touto instalací. Dáme tady další. Zde můžete rovnou kliknout další. Tady odškrtnete, co nechcete, anebo prostě necháte všechno a dáte další. A tady máte právě varování, že se na chvilku odpojíte od sítě. Nepředstavujte si pod tím žádných 5 minut bez internetu, tato instalace bude trvat asi tak 20 vteřin. Dáme tedy ano, nyní máte poslední možnost změnit nějaké nastavení a potom kliknete na instalovat. No a teď se instalace dokončila. Pokud chcete VirtualBox hnedka automaticky zapnout, tak tady tohle necháte zaškrtlé a dáte dokončit. A tady vidíte samotné menu VirtualBoxu. Jak vidíte, tak je to docela hezky udělané. Máte tady ikonky na jednotlivé funkce. Tohle je zkrátka program, který je udělaný pro poměrně neskušené uživatele. My však zde ještě nepotřebujeme vůbec nic dělat. Jako první si musíme stáhnout instalační soubor daného operačního systému, který chceme na tento VirtualBox nainstalovat. Zní to poměrně složitě, ale v základu je to poměrně jednoduché. Asi tak, jako když jsme chtěli instalovat samotný VirtualBox, jsme potřebovali nějaký instalační program, tak i když budeme chtít nainstalovat třeba Windowsy na virtuální počítač, tak k tomu budeme potřebovat nějaký instalační program. Tady tohle je teprve ta složitější část. Nyní si tady pojďme nainstalovat Windows 10. Samozřejmě, že si můžete nainstalovat jaký operační systém chcete, ale Windows 10 je asi takový nejběžnější. Tohle všechno tady můžeme zavřít a otevřeme si zpátky Google. A zde jednoduše napíšeme Windows 10 Download. Zde klikneme na úplně první odkaz, který budete mít také v popisku videa. No a tady vidíte tady tuto stránku, kde my stáhneme tady tento soubor. Create Windows 10 Installation Media. Zde tedy dáme Download Tool Now. Tady tohle nám pouze stáhne soubor,
který za nás stáhne všechny zbylé potřebné soubory. Nemyslete si, že 18 MB je velikost celého Windows 10. Nyní se nám tento program dostavoval. Dáme se tedy opět zobrazit ve složce. No a teď tento program spustíme. Opět zadáme oprávnění správce. Zde u licenčních podmínek dáte přijmout. Tady dáte vytvořit instalační média, USB disk, DVD nebo soubor ISO. My konkrétně chceme soubor ISO. Pokud byste dali upgradeovat tento počítač, tak vám to překopíruje vaše soubory na vašem Windowsu. Takže pokud máte nějaký problém s počítačem, tak zvolte tady tohle. Ale jelikož my chceme vytvořit virtuální počítač, tak zde zvolíme vytvořit instalační média pro jiný počítač a dáme další. Tady můžete buď použít doporučené nastavení, anebo si chcete upravit třeba 32-bitový Windows, nebo prostě jiný jazyk si můžete dát, ale ono vám tohle nastaví samo podle vašeho operačního systému. Takže zde jednoduše můžete nechat doporučené nastavení a dát další. Nyní tady zvolíte soubor ISO, USB flash disk byste opět zvolili tehdy, kdybyste chtěli opravit nějaký váš počítač, který nefunguje. My však chceme pouze instalační program, takže dáme soubor ISO a dáme další. Nyní zvolíte umístění, já ve videích obvykle dávám všechno na plochu, abyste viděli, s kterýma souborama právě pracuju, takže si to uložím na plochu s názvem Windows10.iso a dám uložit. Nyní se začne stahovat tady tento instalační soubor. Tento soubor je poměrně velký a bude to trvat tak dlouho, jak rychlý máte internet. Takže tohle video pozastavím a vrátím se k vám, až tady tohle stahování doběhne. No tak jsem zase tady a tohle stahování už se dokončilo, takže nyní klikneme na dokončit. Když se podíváte, tak tohle je ten samotný instalační program Windowsu. Nyní si tady můžeme ukázat, jak se vytváří virtuální počítač. Otevřeme si tento program a pokud chcete, tak si ho před použitím můžete ještě trochu nastavit. Zde tedy klikneme na předvolby a tady si můžete zvolit vlastně všechno. Výchozí složka pro virtuální počítače je složka, do které si vám budou virtuální počítače ukládat. Takže si zde na ploše vytvořím třeba novou složku s názvem VirtualBox. A poté zde kliknu na jiné, zvolím si složku, kterou jsem si vytvořil a teď se mi všechny virtuální počítače budou ukládat do C Users Grizzly Desktop VirtualBox. Další, co ještě dobré si přenastavit, je vstup a případně nějaké klávesové zkratky. Já vám nebudu nutně říkat moje nastavení, protože každému vyhovuje jiné nastavení, ale tady třeba vidíte kombinace pro klávesy hostitele pravý kontrol. Je to prostě jedna konkrétní klávesa, pomocí které budete následně dělat všechny klávesové zkratky do tohoto počítače. Když se podíváte na jakékoliv klávesové zkratky, tak tady třeba vidíte, že nastavení se spustí pomocí host plus S. S tím, že host je ta klávesa, kterou si tady nahoře zvolíte. Defaultně je to na pravý kontrol, ale zrovna já, stejně jako dost dalších lidí, na klávesnici nemám pravý kontrol. Takže já tady tohle osobně mám nastavené na altu. Ale můžete si zde nastavit jakoukoliv klávesu, takže třeba CTRL. Je to úplně jedno, ale zkrátka pomocí této klávesy budete dělat úplně všechny klávesové zkratky uvnitř tohoto virtuálního počítače. Tady tohle nastavení to už nechám čistě na vás. Poté dáte OK a můžete si vytvořit váš první virtuální počítač. Teď si tedy ukážeme, jak vytvořit virtuální počítač. Tohle už budu ukazovat na svém real počítači, protože chci, abych aj tento počítač dokázal spustit. Zde máme dvě tlačítka, přidat a nový. Pokud chcete vytvořit nový virtuální počítač, tak klikněte na nový. Tady vidíte složku, ve které já to mám uložené, takže je to DVM. A zde si zvolím nějaké jméno, takže třeba VirtualBox Tutorial. Následně zde zvolíte typ operačního systému. Já budu instalovat Windows 10, takže si zvolím Windows 10 64-bitovou verzi. Následně kliknu na další. Tady zvolíte velikost paměti RAM. Já osobně pro všechny virtuální počítače, teda všechny nové virtuální počítače, používám 4 GB paměti, takže zde napíšu 4 GB, ale klidně to můžete nechat v defaultním nastavení. Poté klikneme další. Tady zvolte vytvořit nyní virtuální pevný disk, protože vy žádný jiný pevný disk nemáte. Takže dáme vytvořit. Zde můžete zvolit, jaký typ souboru bude tady tento pevný disk. VDI, VHD a VMDK. To jsou prostě přípony souboru. Pro vás je to v tuto chvíli úplně jedno. Ale například VDI
což je to, co i já používám, je přípona souboru, kterou používá pouze VirtualBox. Takže pokud bych například přešel na VMware, tak pevné disky s příponou VDI nedovedu přes VMware otevřít. Jelikož tohle je však tutoriál na VirtualBox, tak tady můžeme klidně nechat VDI. Tady je vlastně úplně jedno, co zvolíte, a dáte další. Pokud byste si jenom přečetli tady to ten text, tak už byste asi pochopili, co tady tohle znamená. Jedná se o typ pevného disku. Buď může být dynamicky alokované, anebo pevná velikost. Pevná velikost znamená, že pokud náš virtuální disk bude mít třeba 50 GB, tak tento soubor bude neustále zabírat 50 GB vašeho místa na disku. I kdyby ten obsah dat byl třeba jenom 25 GB, tak to stejně bude zabírat plných 50 GB. Tohle se používá, pokud jste například v nějaké velké firmě a chcete vytvořit spoustu virtuálních počítačů, tak abyste věděli, kolik místa na disku tyto virtuální počítače můžou doopravdy zabírat. Pokud však chcete ušetřit nějaké místo na disku, tak zvolte dynamicky alokované. To znamená, že soubor s virtuálním počítačem bude na vašem disku zabírat tolik místa, jak bude aktuálně velký objem dat uvnitř tohoto souboru. Takže pokud budete mít zabraných třeba 25 GB, tak to bude zabírat i na vašem skutečném disku 25 GB. Pokud nainstalujete nějaký další program a bude to zabírat už dohromady 30 GB, tak to opět i na vašem počítači bude zabírat 30 GB. Právě proti tomu pevná velikost zabírá vždycky stejně. Já osobně používám dynamicky alokované, protože vám to jednoduše ušetří místo na disku. Poté dáte další. Zde můžete zvolit umístění, jak vidíte u mě tady je DVM VirtualBox Tutorial, virtualboxtutorial.vdi a následně velikost. Můžete si zvolit jakou chcete, anebo tady prostě můžete nechat 50 GB. No a poté dáte vytvořit. Tady vidíte informace o tomto virtuálním počítači. Máte tady jméno, operační paměť, videopaměť, tady to vidíte všechno. Tyto nastavení si ještě můžete kdykoliv změnit, pokud kliknete na nastavení. Tady vidíte jméno, typ, verze, můžete si s tím dělat už co chcete. Pokud půjdete tady do systém, tak zase naopak můžete měnit velikost paměti, anebo třeba počet jader procesoru. Důležité ale je si uvědomit, že pokud máte třeba 4-jádrový procesor, tak si tady nemůžete zvolit 4 jádra, aby vám to po spuštění virtuálního počítače nepřetížilo váš skutečný počítač. Váš skutečný počítač je prostě vždy na prvním místě. Úplně totéž platí i pro paměť. Pokud máte maximálně 4 GB paměti, tak tady nemůžete zvolit 4 GB paměti, protože to by nefungovalo. Následně si zde můžete zvolit třeba nastavení obrazovky, kdybyste chtěli více monitorů, ale to je poměrně jedno. Jediné, co nás tady zajímá, je úložiště. Tady vidíte, že k tomuto virtuálnímu počítači právě připojený pevný disk virtualboxtutorial.vdi a poté je tady ještě CDčko, kde je napsané žádný. Tohle CDčko tady můžete odstranit, vyhodí vám tohle varování, ale vy pouze kliknete odstranit. Poté kliknete tady na řadič SATA, dáte připojit a já už tady mám připravených spoustu souborů, které můžu připojit. Takže například Windows 10 64 bit a dám přidat. Poté kliknu na ano a když se podíváte zde, tak v nastavení se změnilo, že na SATA portu 1 je připojený optický disk s instalací Windows 10. Pokud bych se vrátil zpátky na tento počítač, tak zde se můžu úplně stejně proklikat a pokud bych zde klikl na nastavení a chtěl bych tady připojit nějaké CDčko, tak kliknu na připojit CDčko, zde dám přidat. Tady vyberu ten soubor Windows 10.iso nebo jakýkoliv jiný Windows, dám otevřít a teď se mi to objeví tady v tomto seznamu. Dám přidat, dám OK a jak vidíte, opět tady mám připojený Windows 10.iso. Jde tedy zpátky pryč z tohoto virtuálního počítače. Nyní je tento virtuální počítač připravený k prvnímu spuštění. Myslím si, že v této fázi už by většina z vás dokázala Windows bez problémů nainstalovat. My si však ukážeme i jak probíhá samotná instalace Windowsu. Spustíme tedy náš virtuální počítač tím, že klikneme na tlačítko Spustit. Dáme si to na celou obrazovku a aktuálně se nám načítá instalační CDčko. Nyní nainstalujeme Windows. Tady už máme všechno nastavení zvolené a klikneme Další a tady klikneme na tlačítko Nainstalovat. Tady můžete zadat kód Product Key, ale jelikož tohle je pouze virtuální počítač, tak tady kliknete Nemám kód Product Key. Zde zvolíte verzi, jakou chcete nainstalovat. Já většinou používám Home verzi a kliknu Další. Tady máte licenční podmínky, neřešte, proč je to v červnu 2018 a zde kliknete Přijímám licenční podmínky a následně dáte Další. Pokud byste měli s vaším počítačem nějaké problémy a potřebovali byste přeinstalovat Windows, tak zvolíte Nainstalovat Windows a zachovat soubory nastavení aplikace.
Jelikož my však chceme provést naprosto čistou instalaci, tak zvolíme jenom nainstalovat Windows. Tady máme pevný disk, který jsme si před chvílí vytvořili. Jak vidíte, celková velikost 50 GB, takže dáme další. A nyní se spustila instalace Windowsu. Doba této instalace je čistě závislá na rychlosti vašeho disku v počítači. Tady už akorát dokončíme instalaci tady tohoto Windowsu. Takže zde oblast, vidíte Česká republika, rozložení klávesnice české, pokud máte radši anglickou klávesnici, tak si můžete dát anglické. Druhé rozložení klávesnice, pokud si chcete třeba českou i anglickou, ale já tady tohle přeskočím. Jak vidíte zde, tak v této fázi musíme přidat náš Microsoft účet, abychom Windows dokázali používat. Dříve zde byla ještě funkce použít offline účet, ale tuto funkci už dnes odebrali. Naštěstí je tady stále způsob, jak se dá offline účet vytvořit. Uděláme to tak, že nahoře klikneme na zařízení, síť a odpojíme tento virtuální počítač od internetu. A nebo můžete odpojit celý váš skutečný počítač od internetu. Jakmile to uděláme, tak klikneme na tuto šipku zpět. A teďka nám to nabídne možnost vytvořit offline účet. Zde tedy zadáme jméno, poté zadáme heslo, následně zadáme bezpečnostní otázky a poté chvilku počkáme. Teď už se klidně můžeme zpátky připojit k internetu. Zde si můžete zvolit, jaké nastavení chcete. Já už jsem si všechny tyto texty pročetl a prostě tady vždycky dám ne úplně na všechny položky. A tohle je docela zajímavé, tohle tady musí být nové, jelikož tohle menu jsem ještě v životě neviděl. Jenom nechápu, když tady něco označím, jaký to má reálný vliv na nastavení samotného Windowsu. Tak jelikož natáčení videí je business, tak tady můžu dát třeba business, podle mě je to úplně jedno. No a máme tady náš funkční virtuální počítač. Nyní si ho můžete asi nastavit jak chcete. Ještě je teda dobré udělat tady tohle. Kliknete tady na zařízení a dáte vložit obraz CD disku z přídavky pro hosta. Tohle je vlastně takový ovladač grafiky. Nyní se otevřeme průzkumník souboru. Zde dáme tento počítač. A tady vidíte jednotka CD-ROM VirtualBox Guest Editions. Tady tohle otevřeme. Pokud se nám to nespustí automaticky, tak tady spustí VirtualBox Windows Editions. Tohle tady otevřeme. Dáme oprávnění správce. Tady klikneme další. Další. Instalovat. Tady klikneme nainstalovat. A následně restartujeme počítač. A nyní máme tohle nainstalované. Teďka můžu naprosto plynule jezdit myškou. Tyto ovladače podstatně zvyšují plynulost tady tohoto Windowsu. Když vidíte zde, tak to neustále běží. No a teď si můžeme i měnit rozlišení obrazovky. Zde vidíte rozlišení obrazovky. A nyní si tady buď můžeme zvolit, jaké rozlišení obrazovky chceme. A nebo můžeme měnit velikost samotného okna VirtualBoxu. Pokud já tady zmenším, tak se mi to automaticky přizpůsobí. Zde vidíte i náhled tohoto virtuálního počítače a vždycky se mi to bude automaticky přizpůsobovat. To právě dělají ty ovladače grafiky. A nebo když to dám na celou obrazovku, tak se mi to přizpůsobí na celou obrazovku. Zde vidíte 1920x975 je rozlišení, které já osobně používám na všechny své videa. Někteří jste se mě ptali, proč je dole a nahoře černý pruh. Je to právě kvůli tomu, že většina z vás má 16:9 monitory. A tohle je skoro 16:9. No a nyní s tímto počítačem můžeme dělat vlastně co chceme. Už můžeme vysunout tady tohle. Můžeme tady nainstalovat, jaké aplikace chceme. Ale ještě je dobrá jedna věc. Když vypneme tady tento počítač, tak zde máme možnost vytvářet takzvané snímky virtuálního počítače. Tady v menu VirtualBoxu kliknete na tyto tři čárky. Tady dáte kategorii snímky. A zde vidíte, že je pouze aktuální stav. A já kliknu přidat nějaký snímek,
vytvořím si název snímku, jak vy tady všude vidíte, tak já osobně tady píšu Windows. Popis snímku, tady prostě jenom abyste třeba věděli, co to je za snímek. A dáme OK. A nyní všechny změny, které uděláme, se budou ukládat do samostatného souboru. A my můžeme vždycky jednoduše vrátit všechny tyto změny tím, že nahrajeme tady tento snímek. Pokud tady kliknu a dal bych tady restore, tak se vrátím s tímto počítačem do stavu, kdy jsem tento snímek vytvářel. Půjdu tady zpátky do detailu a ukážeme si, jak to funguje. Pokud byste chtěli například přetahovat nějaké soubory z vašeho počítače na tento virtuální počítač, anebo právě naopak, tak se to dělá následovně. Klikneme zde na sekci zařízení a tady máme celkem tři možnosti. Sdílené složky, sdílená schránka, anebo táhni a pust. Táhni a pust, to je poměrně logické, prostě ten soubor přetáhnu a pustím ho do toho počítače. Sdílená schránka, Ctrl-C, Ctrl-V, které funguje mezi dvěma počítačima. A sdílená složka funguje tak, že kliknu nastavení sdílené složky. Teď se mi tady otevře menu, já dám přidat. Zde zvolím cestu ke sdílené složce na mojem opravdovém počítači. Já k tomuto používám složku na disku D, VM s názvem Shared. Název složky, to je kompletně jedno. Pouze pro čtení, pokud chcete spouštět nějaké viry, tak tohle definitivně doporučuji zapnout. Pokud chcete přetahovat soubory i z virtuálního počítače do vašeho počítače, tak tohle nezapínejte. Automatické připojení taky rozhodně zapněte, aby se vám tato složka vždycky automaticky připojila. Mount point, to je taky kompletně jedno. Dáme OK. Poté dáme ano. A teďka, když se podíváte zde do průzkumníku souboru, tento počítač, tak tady umístění v síti nám přibyla sdílená složka. Zde je právě ten název, který jste si vyzvolili. Tohle si otevřu. A tady vidíte soubory, které jsou na mojem opravdovém počítači ve složce D, VM, Shared. Takže zde si například dám Windows Wallpaper, můžu takto skopírovat. Tady ještě vidíte případně nějaké přípravy na nové videa. Nebo pokud byste třeba chtěli jenom nějaké instalační programy, jako třeba Batu Exe Converter, tak to jenom takto přetáhnete. A nemusíte to celé znovu stahovat. Teď půjdeme tady do obrázku Windows Wallpaper, to už je pro vás známá značka. To vidíte prakticky v každém mojem videu. Tady si ještě můžete pohrát s nastavením, jako třeba já obvykle používám tuto horní lištu připnutou a ve zobrazení mám názvy souboru a skryté položky. Tohle už je čistě na vás, co vám osobně vyhovuje. Teď si ale ukážeme, jak fungují snímky. Pokud já kliknu normálně na křížek, jakože to chci zavřít, tak já tady můžu dát vypnout počítač a vrátit se k aktuálnímu snímku Windows. Tohle je nastavení, které já osobně používám na všech virtuálních počítačích. Abyste však pochopili, jak tyto snímky fungují, tak tento počítač vypneme klasicky. Tady kliknu opět tři čárky a snímky. A tady vidíte, že aktuální stav je změněn. A tady před 6 minutami máme snímek, který jsme si vytvořili. Já tady kliknu na tento snímek, dám Restore. Tady vytvořit snímek z aktuálního soubu virtuálního počítače, to my nepotřebujeme, takže to odškrtneme. A dáme obnovit. Teďka klikneme na detaily a spustíme tento virtuální počítač. A jak už teďka vidíte, tak máme zase tady tuto defaultní Windows plochu. A tady na ploše není program Bat2Exe Converter. A to proto, protože při obnovení snímku se tento počítač vrátí do stavu, ve kterém byl, když jsme tady tento snímek vytvořili. Takže veškeré změny, které provedete, se vrátí zpátky. Kromě toho, že se však vrátí změny uvnitř tohoto počítače, tak se vrátí zpátky i nastavení tohoto počítače. Takže když půjdeme třeba do průzkumníku souboru a tento počítač, tak vidíte, že už zde nemám připojenou žádnou sdílenou složku. A nebo pokud bych například změnil přidělení paměti, tak jak vidíte tady mám 4 GB paměti, a pokud bych změnil toto přidělení a dal bych tady třeba 8 GB, tak při nahrání toho snímku by se to vrátilo zpátky na 4 GB. Proto pokud budete například spouštět nějaké viry, tak nebudete muset vždycky od začátku instalovat celý Windows. Prostě se jenom vrátíte do snímku před instalací těchto virů. Ale počítejte s tím, že pokud se vrátíte na nějaký starší snímek, tak se například odstraní i všechny aktualizace Windowsu. Já tady tohle řeším třeba tak, že čas od času nechám nainstalovat všechny aktualizace a poté vymažu starý snímek a vytvořím úplně nový snímek s aktuálníma aktualizacema, abych je nemusel vždy instalovat od začátku.
já s váma tedy pro tohle video loučím. Doufám, že se vám takovéto video líbilo a pokud byste měli jakýkoliv dotaz k virtuálním počítačům, tak se můžete zeptat dole v komentářích. A uvidíme se zase někdy u nějakého dalšího videa. Ježiši, to je aktualizací.